Takže jo, razíme na ranou, děláme si nějaký menší kardio. Využijeme posledního dne volna, počasí se zdá být dobrý, že to vydrží, takže to nebudeme víc zdržovat, frčíme a uvidíme se až tam. Čus! Tady koukám, že to je nějaký zavřený celý. Snad se tam dostanu. Takže jo, jsme tady. Teď už to jenom vyšlápnou. Zeptali jsme se místních, kudy nejlepší cestou nahoru. Už to je. Počasí je super. Úplně se to vydařilo, úplně se tam těším normálně nahoru. Lidi si sem normálně chodí zaběhat. Já se tady plazím ty vole 5 minut do kopce, víc se mám někde na parkovišti a týpek si to tady normálně denně běhá ty vole nahoru dolů. Vyšel jsem kousek a už odsaď ten výhled. Koukejte. Spod celý jsem ty vole jak vrte od chlíva. A to jsem už teprve kousek, ty vole. Ne, kecám, pohodička. Je to úplně jiný zážitek, tohle je randál být u toho takhle blízko. Musím sem. Připadám si ty vole jak když jdu na Mount Everest, ty vole. Ty vole jo! Ty vole dal jsem to, jsem dobrý. Pecka. Já teda nevím, jestli to bude dost dobře vidět. Máme dole parkuju. Právě se cítím jako Rocky, který vyběh ty skurvený schody a mohl se zařvat, ty vole. Hezky tady je, ale těch skurvených much, co tady lítá. A teď to ještě bezpečně, vole, došlápnou dolů. Teď já bych na trošku a už to vidím, ty vole. Já se tady ještě někde ustelu do prdele.